99 kol a bohužel samozřejmě na tom Pinsku mi odešla trochu. Už pátou etapou pokračuje letošní ročník slavné Tour de France. Na jezdce čeká 183 km a na své si přijdou především sprintéři. Na programu jsou i dvě prémie čtvrté kategorie. Žlutý triko drží stále domácí závodník Julian Alaphilippe. Tolik zprávy na Kisu s Jirkou Vondrou. Přátelé, my pokračujeme ve vysílání odpověď Jumpu, vy to sledujete také na Facebooku Kisu. United Six a Heaven jdeme další hodiny. To nejlepší od 90. let. Kiss.